Takže čau lidi, moje jméno je Fast a vítejte u mého prvního tutoriálu na tomhle kanále. Tento tutoriál bude jak si stáhnout program na natáčení her a natáčet jak dlouho chcete. Je to SCR Pro. Jedna variant, jsou dvě varianty. Já ukážu tu jednu nejlehčí na světě, co jde. Takže jo, řeknu vám tu druhou. Ta druhá je, že si prostě stáhnete Rootmaster, rootnete si mobil a rootnete si tuhle apku. A tuhle apku si stáhnete na Google Play, je to SCR Pro. Jinak se mi to trochu moc nenačítá, protože teď nahrávám jedno video, takže to je ono. Vidíte free a vidíte ta hvězdička root, to musíte mít rootlí. Ale já vám teď ukážu a když si to rootnete, můžete natáčet jenom 3 minuty. Je fakt jenom 3 minuty. Jsem to měla a už mám s tím vlastně zkušenosti. Takže bude to úplně jednoduchý, takže si otevřete za ten Google Play, napíšete si tam Haret nebo 4 Haret, to je jedno. Takže jak se vám stáhne, tak si vyhledá, tak si stáhněte tuto 4. Omlouvám se. Tuto 4, stáhněte si ji a takže, co tam budete mít? Vy, než to spustíte, tam budete mít e-mail, heslo a jméno, to tam zadáte, dáte sync up a teď se vám objeví tohle. K čemu to 4 je? Takže kliknete na tohle vyhledávání a napíšete SCR Pro. Tak, máte tady jenom jediný to. Já to klidně stáhnu. Jo, stáhněte si to, nainstalujete si to takhle, já už to mám, že už to nebudu instalovat. A máte tenhle program a co s tím? Teďkom s tím, já nevím, jak, abych to nevypnul. No, asi to nejde, prostě na to kliknete a tam dáte tady přesně tuhle ikonu, která tady je, to SCR tohle a na to kliknete a natáčíte. Ještě v těch settingů si můžete nastavit, jakou kvalitu videa chcete. Čím větší kvalita, tím více vám to bude sekat, ale to je na vás. Já mám teda nastavenou průměrnou kvalitu, jakoby ne moc nejlepší, ani ne moc nejhorší, takže mi to jako trošku mi to laguje, ale když netočím, tak mi to jede krásně, jo, takže se nelekněte. Já doufám, že se vám můj tutoriál líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, tak mi napište do komentářů, co bych měl zlepšit. A pokud by se mě chtěli podpořit, můžete dát subscribe. A já se s vámi loučím a čau čau.